Radio Kiss. Brněnské echo. Co nového Brno zažilo a co ho čeká, se právě teď dozvíte. U brněnského echa vás vítá Míša Migotová. Město Brno zřizuje na svém území dvě nemocnice. Úrazovou nemocnici Brno a nemocnici Milosrdných bratří. K lepšímu rozhodování města o dalším směřování těchto lékařských institucí má přispět analýza jejich činnosti. Více vysvětluje první náměstek primátora Petr Hladík. Tak je to o tom, že my si chceme udělat ucelený obrázek na tom, které obory dneska jsou v obou dvou nemocnicích provozovány, jestli pokud by jsme ty obory třeba změnili nebo specializovali jedno pracoviště nebo druhé pracoviště, tak zda by tam mohla být i nějaký ekonomický přínos nebo ne. Rada města Brna proto na svém úterním zasedání vybrala pro tuto veřejnou zakázku malého rozsahu nabídku společnosti DERS Medical SRO. Radní mimo jiné také schválili vyhlášení architektonické užší jednofázové projektové soutěže o návrh Kreativní centrum Brno v termínu 16. října. Schváleny byly i soutěžní podmínky a zadání této soutěže. A schválen byl v úterý i řád veřejného pohřebiště statutárního města Brna. Dochází v něm k prodloužení otevírací doby během památky zesnulých. Je to de facto vstřícný krok směrem k občanům, protože řada z nás je poměrně zaměstnaná a ta hřbitovní místa mají potom problém se dostat, takže se snažíme vyjít vstříc, zejména v těch exponovaných svácích. Řekl primátor Petr Vokřál a já dodám, že radní také myslí na to, že v souvislosti s tím bude třeba na hřbitovech vybudovat osvětlení, aby byla zajištěna bezpečnost zaměstnanců a návštěvníků i po setmění. Brněnské výstaviště ožilo v pondělí mezinárodním strojírenským veletrhem, který se do svého cíle dostane až zítra. Prezentuje se zde více než 1600 firm a předpokládá se, že přitáhne okolo 80 tisíc návštěvníků. Jaké je ústřední téma letošního ročníku, vysvětluje Jiří Erlebach, mluvčí veletrhu Brno. Ústředním tématem je průmyslová automatizace a průmysl 4.0. Návštěvníci tady uvidí to, co je normálně schované za branami továrních hal, bude tady robot hrající fotbal, robot čepující pivo, určitě spoustu zajímavostí. Pro návštěvníky je letos poprvé připraven speciální projekt Brno Fair City, který nabízí to nejlepší z Brna. Cílem je vytáhnout lidi z hotelových pokojů do města. Na zájemce tak čekají nabídky z oblasti gastronomie, relaxace a sportu, zábavy a dopravy. A pro zájemce, kteří si nenechají ujít ani jednu premiéru Národního divadla Brno, máme pozvánku na operní premiéru představení Nápoj lásky. Zve nás umělecký šéf divadla Jiří Heřman. Nápoj lásky je druhou premiérou letošní sezóny, zároveň je to první premiéra v Mahenově divadle, kde opera tuto sezónu působí vlastně ve Janáčkova divadla. Je to klasická inscenace v pojetí Magdaleny Švecové. Představení určitě půjde o milostné vztahy a příběh Nemorína a požití nápoje lásky a vlastně dá se říct zbláznění do Adýny, jejíž lásku jak si nemůže získat, tak je opravdu velmi komickým příběhem, ale zároveň i velmi lidským. Na premiéru Nápoje lásky můžete zajít 20. října. Brněnským sportovním fanouškům určitě neunikla zpráva o novém trenérovi fotbalistů Zbrojovky. Roman Pivarník v české nejvyšší soutěži začíná čtvrté angažmá. Koučoval Plzeň, Bohemians, Olomouc či Jihlavu, s níž postoupil do první ligy. Okusil štace v Prešově, v Saudské Arábii nebo jako asistent v Rapidu Vídeň. A jaký cíl si dal s brněnským týmem? Když to vemu z osobného hlediska byl bych samozřejmě spokojený, pokud by se nám podarilo získat těch 16 bodů. To by jsem byl tak jako spokojný, myslím, že to bude samozřejmě těžká práce, ale je to reálné. A samozřejmě s velkým očekáváním si nesmíte nechat uniknout sobotní domácí zápas Zbrojovky se Slováckem, na který vás nový trenér zve. Chceme všechno pro to robiť, aby Brno šlo z hůru a budeme k tomu potřebovat hlavně podporu fanouškov, kteří jsou tady domácí, jsou patrioti. Já jsem stále jich byl jako za vynikající fanouškov a budeme rádi, když nám přijdou pomoci. A to byla pro dnešní den ode mě poslední informace. Naslyšenou se budu těšit zase příští čtvrtek. Radio Kiss. Brněnské echo.